Dámy a pánové, naším dalším hostem je rodačka z Havířova Simona Krainová. Dobrý večer. Dobrý večer. Těší mě, že jsme se zase sešli. Opět, už po třetí. Už po třetí. Já bych to, mě to nedělá problém jednou ročně, kdybychom se tak mohli sejít. Můžeme. Můžeme? Já jsem vám tentokrát přinesla vajíčka domácí. Vy jste mě přinesla vajíčka? Ale když jsem viděla tady tu scénku, tak jsem je nechala vzadu. Tak jste nechala. Dobře, nevadí, já se to pro ně stavím doma. Dobře. No, ale víte, co jsem zjistil, než jsem sem jel? Že tady v tom kraji obecně nebo globálně se rodí strašně moc pěkných ženských. Není to... Čím myslíte, že to je? Říká se, že to je tím ovzduším. Smogem? Prej to nějak zvláštně působí. Jo, že to je směs stravy a smogu. Určitě, určitě toho smogu. A co vy jste třeba jedla jako malá? Vajíčka. Vajíčka. Na měko. Na měko? Na měko mi chutnali víc a to bych jich snědla i víc, podle mě. To tady neříkejte dvakrát. To tady neříkejte dvakrát. Ale to je tady, na Moravě tohle je, tady se rodí krásné ženy, pak je zase jedna vesnička, kde jsou talentovaní fotbalisti tamhle. To vypadá, že jsou tady takový zvláštní zóny, ale já jsem si říkal, kombinace smogu, tak ten smog pořídit není problém, ale jestli to nebylo ve stravě třeba, jestli tady není něco, co třeba v Praze není. Já nevím, asi byste se měl zeptat rodičů spíš. Vaši. Jo. No a vy jste teď šťastná matka dvou dětí, že jo? Ano. Já už leta. Jak jsou od sebe? 2 roky. 2 roky. My to máme v podstatě stejný, že jo? No. To máte stejný, jo? No nemáme je spolu, jako... ale... Já, pardon, 2 když kluky, tak... 2 kluky od sebe 2 roky, že jo? Já mám taky 2 kluky, 2 roky od sebe, ty druhýho, třetího kluka. První je hodně od nich vepředu, pak jsou 2 u sebe a pak jeden za nima vzadu. Jako. Já vás strašně ráda vidím vždycky. Jo, já vás taky. Ale hlavně zdravím vás, já jsem ráda, že jsem doma. No, bodej vy ne. Nám radili, že když jsou takhle děti blízko sebe, že to je strašně výhodný, že si vyhrajou. To bych zabil toho, kdo mi to poradil. Já bych to taky řekla takhle, Maxík se rád hraje s Brunem, ale Bruno si rád nehraje s Maxíkem. Pozor, který je starší? No ten Maxík. Maxík. Ano. On si ho různě nakládá do aut. Bruna. Snaží se ho zlikvidovat. No Bruno je hračka pro Maxíka. Ano, v nestřežené chvíli je to skutečná zábava. No, no. Zvlášť pro Maxíka, ne pro mě ani pro Bruna. Ale to ví asi každá maminka, která má takhle děti od sebe. A i tatínek, který měl takhle občas třeba. Občas i tatínek, když je doma, ano. No a u nás to pak chlapci dovedli k dokonalosti, že se naučili prát potichu. A to jak? No prostě se bušili pěstma, ale oba na sebe po každý ráně dělali. To je super. Abych tam nepřiběhl. Jo, tak to je perfektně. Nemůžete to naučit i moje děti potom? To se naučí sami. Poznáte to podle dunění. Najednou duněj zdi a když se připlížíte, tak tam vždycky... A to pš, vždycky dělá ten, co dává. To jsem od nich odpozoroval, ale... Vy jste z Havířova šla rovnou do světa, že jo? Ano, v 16 letech jsem odjela do Paříže. No a nechcete tady otevřít nějakou pobočku, prostě modelky z Ostravy, z Moravy? Třeba v budoucnu, jo, vzhledem k tomu, že jsem se teď stala ředitelkou jednoho velkého projektu modelingového, tak možná v budoucnu, když to bude fungovat, protože je pravda, že tady se fakt rodí krásný ženský, a nejenom jako u nás v Havířově, v Ostravě, ale vůbec jako v České republice. No ale tak, tady to je dobrý vývozní materiál, možná. Jo, že by místo oceli se vozily holky. No jasně. A hlavně by tady bylo lepší ovzduší možná. Hledě k tomu, stálo by za to zjistit, čím to je třeba ta složenina toho smogu s tou stravou, protože to by bylo dobrý vyvážet. Počkejte, ale já bych s tím smogem takhle nedělala legraci. Tady se pouští do ovzduší jedy, nikdo s tím nic nedělá. No, doposlechla jste si mě? No ne, nebudu vás poslouchat. Kdybyste ten smog vyvážela, tak byste to tady vyčistila. A venku by se radovali, že budou mít krásné holky. No a kdyby to nevyšlo, je to jedno, smog by byl vyvezený, že jo? Ještě, že to je vaše show. Proč? No ne, ale tak šlo by to ne. Tak něco tam ještě máte? Ne, počkejte, to není na to, to nejsou otázky. Ne? Ne. To ještě nezačalo. Ne, tady mám jinou věc, protože mám pro vás taky českou sázku, to znamená, když vyhrajete, nedostanete nic, ale jsme rádi, že jste s námi. A když prohrajete, tak dostanete takový zvláštní úkol, rozkandovat tady tu halu texty baníkovských fanoušků. Ale... Na to máme... To není problém, tak stejně to asi neprohrajete, ale kdyby náhodou. No a na to tady máme specialistu, pana Vojtěcha Lusta, poprosím, a to je specialista na hypnózu. On si bude hledat pár dobrovolníků. Kolik lidí si myslíte, že tady teď zhypnotizuje? Dobrý večer. Dobrý večer. Vojtěch Lust. On je trošku zvláštní, dělá hypnózu, takže... No mě už hypnotizuje. Jo? Mhm. No tak tipněte, má na to čtyři... Je vás tady hodně, no. To nevím. Nemůžete mi poradit? No tak... Tak 6. 6, to je takový moje číslo zase. Tak. A jste se zasmál jako. Jo. On se vám až... ale že jste zasmál, on se vám až vysmál. Ale... Můžu to ještě změnit, když to jako nezlepším? Jo, jo, to se domluvíme. Ale jak byste to chtěla změnit? No počkejte. No dobře, tak necháme tu 6. 6. Budete moc ještě v průběhu. Pane Lust, co potřebujete teda? No, potřebujeme vybrat nějaké dobrovolníky, kteří mají odvahu poznat své schopnosti. Pane Kraus, mohl bych jednoho dobrovolníka. Cože? Mohl bych jednoho dobrovolníka. Tady pan Milan chce dělat dobrovolníka. Já tady mám švagra, prosím vás. Švagra! A můžu já taky? On se mi totiž smál. Jo. A vy byste chtěla taky? Já bych chtěla taky, no, moji ségru. Ale já nevím, jestli to... No, vy chcete někoho vybrat. No? Já bych je nechal, aby se vybrali sami. Fakt jo, jo. Dobře, no. Tak dobrý večer, posaďte se u nás, těší nás. My vás potom zhypnotizujeme a pak si vás Milan hodí domů. Ale... Tak. Tak prosím. My to uděláme tak, o hypnoze jste určitě někteří slyšeli něco vyprávět. Někteří jste o tom dokonce četli, nějaké příběhy, historky. Já ne, teda, no, ale to je jedno. No, pan Kraus ne, a někteří z vás jo. Někteří to viděli i ukázky, ale málo kdo to zažil. A dnes to budete moct zažít. No tak to zažijeme. Bezva. Tak jo, uděláme to tak, že všichni ti, kteří mají nějakou odvahu vyzkoušet své schopnosti, tak je požádám, aby to, co teď budu ukazovat na panu Krausovi, aby začali dělat úplně stejně. Takže první je, že vlastně napnou ruce dopředu. Chcete, abych to dělal? No určitě, takhle, jo? Vidíte, jak se to má udělat? A až řeknu číslo 2, tak aby propletli prsty. To znamená, že ty prsty takhle dají dohromady a mají je v úrovni ramen. Hezky pěkně lokty napnuté, pan Kraus je má ohnuté, vy je ale napnete určitě. Pan Kraus je má napnuté, ale pan Kraus je bude mít dlouho, takže se šetří. Jo, je to dobře. A až řeknu číslo 3, tak abyste zavřeli oči. A to je vlastně pro ten začátek všechno, co potřebujeme. Takže kdo z vás má odvahu a chuť poznat své schopnosti, tak prosím natáhněte ruce před sebe. 2, pevně sevřete prsty, tak pevně, jak to jenom dokážete. Ještě víc to jde. 3, zavřete oči a následujte můj hlas. 4, vaše prsty se pevně propojují. 5, jsou stále pevněji a pevněji sevřené. 6. Je to jako kdyby vám je slepilo vteřinové lepidlo. To lepidlo chvilku je měkké, ale chvilku tvrdne. A jakmile je tuhé, tak vaše prsty zůstanou pevně spojené. 7. 8. 9, 11, 12, 16, 18, 20. Teď vší silou roztrhněte ty ruce, zkuste, jak drží pevně. A ti z vás, kterým ruce zůstaly spojené, tak můžete přijít sem, abyste si vyzkoušeli, co ještě dokážete. Je někdo takový, kdo může přijít? To jsou hvězdy večera, které vyzkouší své schopnosti. Prosím, potlesk pro odvážné pány a krásné dámy. Já vás požádám, abyste si nejprve stoupli do řady. Dobrý večer. Máme tady švagra. No tak jeden půjde na klín, nevím, které. Požádáme, aby se postavil pan tady do řady. No. Já nevěděl, že to tady bude také rozjíždět ve velkým. Ne? Můžu tady? Jo, ono je to jedno, už sedně to si. A já teď dobrovolníky požádám, aby si rozmysleli, jestli jsou připraveni vstoupit do hypnotických stavů, přesně tak, jak sami dokáží. Takže ten, kdo bude připraven, požádám, aby kývnul svou hlavou, že... Pardon, jenom, co se bude dít? Nejdřív navodíme hypnotický stav. Já vím, no dobře, ale pak. Tak poznáme, že jsou v hypnotickém stavu. Já myslím, že to diváci poznají. Jo, čili jenom já ne. Já vás požádám, abyste se posadili na ty židle, které jsou za vámi, abyste si mohli užít ten stav, který je naprosto přirozený. Teď je tady volno. Je jich 6? Hele, už se mi tu nemelte, jo. Já vás teď požádám, abyste zavřeli své oči a začněte uvolňovat svaly kolem svých víček. Až si budete jisti, že jste dosáhli takového stavu relaxace, že vaše oční víčka budou zavřená, tak si můžete vyzkoušet, že vaše oční víčka zůstanou zavřená, i když se snažíte oční víčka otevřít. Ta jedna už mi přijde na čata. Že by to šlo takhle rychle? Nevím, ale zdá se mi, že už je v tranzu. Aha, dobře. Ale může to být taky ze mě, nevím. To je možné, to je možné. Máte takový uhrančivý pohled. No, za to vy máte kukuček veverka. Takže pro ty z vás, kterým oči zůstaly zavřené, tak je požádám, aby tady zůstaly. A těm, kterým se oči otevřely, tak je požádám, aby se posadili zpátky na svá křesla, kde si dnešní den užijí víc. No a vy koukáte, tak odchod. Dobrá, tak. Ne, tady už je teď. A já teď vás požádám, abyste se postavila. Ale já se chci taky dívat zepředu. Jo, pojďte se dívat. No. A když tak přiskočte, jo? Jste záchrana. No, tak... Jako kdyby se kácela? No tak. No. Počkejte, já si musím zavázat botu. No, v pořádku. No. Tak zatím dělejte. Jak se vás dotýká. No, se to dost vleče, jako. Vaše oční víčka se pomalu zavřou. Vy se znáte. Ale už je vzhůru. Jo. A nebo, jestli pan Kraus by nechtěl zkusit. Já tohle dělal leta. A šlo vám to? Někdy jo, někdy ne, znáte to, no. Ale já tomu neříkal hypnoza. A jak jste tomu říkal? Jinak takový lidový výraz. A jaký? Balení a tak. Balení, vy jste balil. Tak to je nový výraz. A taky jsme tohle dělali. Takhle, jo? No, drž se mě pevně. Dívej se mi do očí. Do očí. Jak je ti? Trápí tě něco? Co manžel? Ten je v pohodě. Ten určitě netrápí. Ne, to jsme dělali. Vy jako manžel trápíte manželku? No. Netrápíte. No. Ale my jsme vždycky říkali, on je dobré, musíš pro ně mít pochopení. Nikdy nic proti manželovi. V těchto hypnotických vědách. Tak, podívejte se na ten prst. Až ho přestanete vnímat ostře, tak zavřete své oči. Hele, a můžu já něco zkusit? Dobrá. A nechte, abyste vstoupila do toho zvláštního stavu, i když vlastně pan Kraus něco povídá. Pane Lust, slyšíte mě? A všechno to, co se děje uvnitř vás. Slyšíte mě? Hele, mám tu taky bod. Pane Kraus, já vás slyším dobře. Mám tu bod. Dívejte se na ten. Děkuji. Hele. Můžu zavřít oči. Víčka jsou těžší a těžší. Jde na vás mrákota. Tíha. Pouštíte tu slečnu nebo paní a já si ji beru do ústraní a posazuju ji. Tohle jsme dělali v Dramaťáku. Tohle jsme dělali v Dramaťáku. No ale prosím. Vy jste byla v hypnoze. Aplaus pro dámy, které měly odvahu. Já děkuji panu Krausovi. Nemáte zač. Takhle krásně zhypnotizovaný jsem nikdy nebyl. A druhá věc, já se vám chtěl říct, pane Lust, když budete mít jakýkoliv problémy nebo něco, stavte se. Za váma. Za mnou uděláme. A bude to dobrý. Vojtěch Lust! No, Simono, tak vidíte, že to nedopadlo, jak jste čekala. A já vám můžu nabídnout tady ty říkačky fanoušku Baníku. Ono je jich teda hodně, ale... Já jeden znám taky. Tenhle je takový romantický, navždycky věrní, navždycky věrní, navždy odaní tobě, Baníčku, tvý chuligáni. Ne, tady je jeden, ten není vůbec pro vás vhodný. Můžu se podívat? Na ten nevhodný? Abych si je vybrala sama. Jo, vy jste tak jako odbornice místní, no tak dobře. Já ten prostřední nejvíc. A ten Baník tady... Pičo? Ne, ne, vy je rozkandujte, ona vám pomůže kapela. To musí být jako na Baníku teda, to je to zadá. To jste mi ale neřekl, já už to mám za sebou. Ne, že musíte rozskandovat jako. No teď to už bylo. No to byl jednotlivý, tak... Pomůžete mi? To bude. Chlapci, dejte rytmus, ať to tady Simoně pomůžeme. Co mám dělat? No, předskříkujte ji. Všichni za ramena! Všichni za ramena! Tak co? Všichni za ramena! Simona Krainová! Dámy a pánové, naším dalším... Prosím? Cože? Co paní? Jo, že paní Píčo ani jednou neřekla. Simono, ale... Vádíš, pičo! Dobrý.